Děkuji, dámy a pánové, já bych tomu tohoto mikrofonu mám udělat prezentaci. Prosím. Svůj příspěvek jsem nazval Přidává péče je prostředek sociální správy společnosti, protože řešeno s klasikem času je málo a voda stoupá. Výchozí situace tady už byla řečena, musel být další raz. A podle mého názoru si ohrožení zdravého vývoje společnosti uvědomuje i ústavní soud, jehož předseda v loňském roce se vyjádřil takto jednoznačně, že je potřeba opustit pověry, které převládají v opatrovnickém soudnictví a držet se toho, že skutečně oba rodiče jsou pro dítě důležití. Ta výchozí situace, prosil bych další obrázek, jestli je to možné. Můžeme dát další obrázek? Děkuji. Výchozí situace u nás v českých zemích, kterých okolních je v podstatě stejná, a to už tady také rozumělo, že zhruba 50% rodičů rodičovských párů se rozvádí nebo rozchází. To samozřejmě znamená, že takové množství dětí, zhruba polovička dětí, vyrůstá bez výchovného vlivu otců. To se netýká jenom jednotlivců, jednotlivých dětí, ale v podstatě nejspíš celý generací. To je právě to ohrožení, které tady v zdraví společnosti hrozí. Můžete namítnout, prosím bych další obrázek. Takže tady máme to upozornění a ještě další. Můžete namítnout, že samozřejmě se děti v tom případě rozchodu rodičů s týden s tatínkem o víkendech. Každý druhý víkend, měsíci, jak je takovým pravidlem. Ovšem, tato návštěva, víkendová návštěva, nestačí k výchově. Tady jsem si dovolil použít citát, skutečný citát ze skutečné soudní věci, kdy skutečný soudní znalec uvedl, že po víkendu ten prostor k výchově nestačí. Takže to jsou takové základní skutečnosti, prosím bych další obrázek, které si samozřejmě je potřeba vnímat jako důležitou věc, že pro výchovu dítěte i po rozvodu je nutné zachovat co možná nejvyšší podíl výchovy obou rodičů, protože je to základ zdravého vývoje dítěte. Samozřejmě je to základ uchování zdraví celé společnosti, protože naše společnost na tom vyrostla. Naše společnost má nějaké základy, nějaké hodnoty, které jsou v těchto základech. Tou základní hodnotou je výchova dítěte oběma rodiči. Už desateru známe všichni z desaterosti otce svého a matku svou. Tyto skutečnosti si zpovědně uvědomují dalších zemí. Už tady padla zmínka, že například ve Francii je současný podíl střídavé péče 15 nebo 17%. A tady bych upozornil na to, že jejich zákon o střídavé péči byl přijat v roce 2002. V Kalifornii je zákon o střídavé péči zhruba z té doby jako u nás, ale podíl je tam čtvrtinový. To znamená, že společnost v těchto zemích si uvědomuje, že skutečně je potřeba k té rozvodové výchově přistupovat racionálně. A u nás, jak vidíme, ten zákon je tady 12-13 let a já jsem sice uváděl 3-4% podílu střídavé péče a pan ministr uváděl 5. A to si myslím, že je ta drobná statistická odchylka, že to v podstatu věci neřeší. Poslední další obrázek. Zajímavá situace na Slovensku, kde zákon o střídavé péči v podstatě ve stejné podobě, jako máme u nás, byl přijat v loňském roce. Ale už dneska se ukazuje, že ta střídavá péče tam nabývá jaksi vyššího objemu. Už v těch neoficiálních údajů je zřejmé, že státní struktury nebo profesní orgány organizace na Slovensku nemají a priori takové předsudky vůči střídavé péči, jako to panuje u nás. A dokonce se tam ukazují jakési prostřídavkové aktivity, nejen občanů ze skupiny nějakých spolků a podobně, ale
také přímo z oněch státních struktur, z orgánů péče o děti nebo z profesních organizací. Tady bych prosil další ukázku. Tady vidíte na fotografii, to jsou účastníci semináře, který naše slovensko-česká společnost v loňském roce uspořádala pro slovenské soudce a sociální pracovnice. Nakonec jsme horko těžko našli velkou aulu na vysoké škole, aby se tam všichni vešli, protože zájem byl velký. Na druhé straně v loňském roce pražský magistrát, tedy orgán samosprávy hlavního města, uspořádal mezinárodní konferenci Nové evropské trendy v pozorové výchově. A zahraničních odborníků tam bylo více než českých. Bylo tam více zahraničních soudců než českých. A Česká soudcovská unie výslovně odmítla množství svých představitelů se takovéhoto setkání nebo této mezinárodní konference zúčastnit. To znamená, tady je obrovský rozdíl mezi tím, jak této otázce přistupují naše orgány a orgány na Slovensku. Prosím bych další obrázek. Jak už tady bylo zmíněno, tak ne všechno je samozřejmě tak tristní u nás. A právě ústavní soud v loňském roce vydal několik rozhodnutí, nálezů nebo usnesení, které by se daly také nazvat jako prostřídavková. A z kterých je zřejmé, že ústavní soud tady deklaruje, že je třeba opravdu měnit poměry. Dále bych prosil další obrázek. Jak už tady bylo řečeno už před jednou, zahraniční zkušenosti jednoznačně ukazují, že převládají pozitiva. Já bych zdůraznil z toho, co vidíte, nebo co už bylo řečeno, vyšší sociální zdravotní a také redukci konfliktů mezi rodiči. Prostě forma střídavé péče je hodnou formou rozvodové výchovy, která tlumí konflikty rodičů a která je vede, která je v podstatě nutí k tomu, aby spolupracovali. Většina lidí je schopná spolupracovat, když se jim vymezí nějak prostor, když se jim dá hranice těm rodičům, aby nepokouzeli děti a podobně. Děkuji. Ještě k tomu bych řekl, že samozřejmě mnozí odborníci, zejména teda čeští odborníci, varují, že střídavá péče není pro každé dítě. To samozřejmě je pravda. A zkušenosti z zahraničí ukazují, že také nikdo v žádné zemi tuto střídavou péči nenutí všem dětem. Ale ten podíl zhruba čtvrtinový je zřejmě nějaké optimum, kterého je možné dosáhnout. Tady vidíte na dalších fotografiích, které budou 4. Vidíte snímky z našich propagačních dnů pro střídavou péči. Můžeme dát třeba další fotku. A vidíte, že tam se ukazuje jakási přívětivá tvář této střídavé péče, kdy my už jsme to dělali v 11 českých městech a ve slovenské Bratislavě. Jeden den s lidmi diskutujeme, rozdáváme informační materiály a pokud tito lidé mají zájem, mohou podepsat petici na podporu střídavé péče. A to je velice zajímavé, že tuto petici podepsalo v těch 11 městech 2680 občanů a z toho bylo 1557 žen, což je více než polovina. A což opět potvrzuje tady slova paní Kužmanové, že skutečně občané a občanky, rodiče, tatínkové, maminky, ale babičky, dědové, tetičky a tak dále, nemají problém s tím přijmout střídavou péči jako vhodnou variantu pro rozvojové výchovy. My se setkáváme také s učitelkami. Přijde učitelky a řeknou, ano, to je ono, protože my to vidíme v té třídě, jak dětem schází táta ve výchově. Táta, který dítě rozmazuje jednou za 14 dní nebo jednou za rok na dovolené, to není táta pro výchovu, to je táta pro zábavu. Tam samozřejmě schází potom rozhýbenému třeba mnohdy dítěti nějaké pevnější tátovo vedení. Takže to jsou všechno věci, které si občané uvědomují. Byť to nejsou erudovaní odborníci na právo, na psychologii, ale jsou to lidé, kteří mají zkušenost s výchovou. Takže bych se ještě zastavil u definice zdraví podle Světové zdravotnické organizace, která zdraví definuje jako stav prostý fyzického, psychického a sociálního utrpení. Je zřejmé, pro každého z nás, kteří máme nějakou zkušenost nebo nějaký přehled o tom, jak funguje český rozvodový systém,
že tento systém produkuje vysokou míru psychického i sociálního utrpení jednotlivců, ale i celých generací, protože to jsou skutečně týkázení generací lidí. Takže tady je skutečně, si myslím, na čase preferovat zdravý rozum a nebát se střídavé péče. Je třeba nebo je na místě podpořit novelu pana poslance Staňka, ať už v jakékoliv podobě, protože je to posun někam pozitivním směrem. Další přívětivou tváří střídavé péče jsou děti. Tady vidíte holčičku, nebo jste viděli ty holčičky, ta malinká je tady s námi dneska. A ta starší žije už několik let v podstatě ve střídavé péči. Tady vidíte, že je šťastná se svou sestřičkou i se svým tatínkem, jeho náruči. A o této holčičce by ale dneska měla tvrdit její maminka, že jí střídavá péče nesvědčí. Takže bych prosil jenom, abyste posuzovali tedy jako výkladně to, co vám bude někdo říkat. Prosil bych další foto. A další příběhou tváří je například tento kapeček, což je jeden z hlavních hrdinů filmu. Už končím. A tento kapeček od jednoho roku, zhruba od jednoho roku svého věku, žije střídavě s tatínkem a s maminkou. Tatínek je Francouz, maminka Češka. A tomuto kapečkovi to také svědčí šťastný a spokojený. A v tomto filmu ještě bych prosil jeden obrázek nebo další textík dále. Ještě jeden. V tomto filmu pronesla Bára Hrncová herečka, ale jako maminka ze zkušeností se střídavou péči, krásná, moudrá slova, nikdy není dost lidí, kteří vás mají rádi. A to si myslím, že právě ta střídavá péče k tomu dává prostor, aby tato prostá životní pravda byla naplněna. Takže poslední obrázek, děkuji za pozornost a pochopení. Další informace můžete nalézt na stránkách našeho družení www.justin.cz.